Druhé pokračování příběhu mláďat vačice o posunu. Vstávat, myšáci. Vstávat, myšáci. Budeme papat. Vstávat. 2 týdny po nalezení. Budeme papat. Budíme je na snídani. Moc se jim nechce vstávat. Budeme papat. Budeme papat. Za tu dobu zdvojnásobila svoji hmotnost. Při narození vačice dosahují 0,2 gramu hmotnosti. Tak kdo tady jde? Šup. Tak kdo tady jde? Šup. A v dospělosti dosáhnou velikosti domácí kočky. Stočený ocas je chápavý, je schopen úchopu. Funguje tak jako 5. končetina. V blízkosti lidských obydlí bývají vačice často považovány za škůdce a bývají proto zabíjeny. V Mexiku jsou však považovány za zvířata posvátná. Existuje tam legenda, že vačice přinesla lidem oheň od bohů. A jako důkaz můžete vidět světlé poloviny ocasů.